Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu Finmac. Já jsem Ivo Prax a dneska se mnou ve studiu sedí Petr Sobotka, odborník na sales management nebo řízení obchodního týmu. Petře, díky, že jsi přijal pozvání. A jeho děkuji moc za pozvání. Petře, pro ty, kteří tě náhodou neznají, mohl by se zkrátce představit a, a vlastně tu cestu, jak se dostal k tomu sales managementu? Jo, tak můžu. Tak moje jméno je Petr Sobotka, jak už říkal, takhle pro jistotu, aby se to všichni pamatovali, teď co mě neznají. A já jsem teď vlastně spolu založil firmu Hedim s Jirkou společně, kde vlastně pomáháme, jak řekněme, bez vyšování ziskovosti, krizovým řízení, změnovými projektama pomocí a služby interim managementu. No a moje devíza, nebo hlavně, co tam dělám s těma firmama, v tuhle chvíli řeším, tak já řeším hodně ten sales management nebo řízení obchodních týmů, jako například interim CSO a pomáhám vlastně firmám stavět obchodní, obchodní strategie. A ta moje cesta k tomu, jak jsem se k tomu vlastně dostal, byla hned tím, že jsem vlastně začal dělat vlastně na salesu a pomocí toho, že jsem začal, začal dělat obchodníka, z obchodníka se mě stal týmový vedoucí, potom jsem vlastně dělal vedoucího obchodu a ve velkém korporátu a potom jsem vlastně dělal sales konzultanta a tak mi to začalo vlastně hrozně zajímat, jak ten obchod líp řídit a efektivně, tak abych viděl to trošku víc dopředu a věděl řídit a z toho, jak mě to začalo zajímat, vlastně se z toho stal takový koníček a teď to je vlastně moje profese. Mm -hmm. Tak to máš asi hodně práce, protože obchod samozřejmě je všude kolem nás a vlastně to řízení obchodního týmu ten sales management je takový pojem, který není i zas tak ještě moc znám. Je někdo, kdo se tomu tady věnuje nějak jako komplexně, nebo je to taková jako cesta na začátku? Proti? Tak zatím se tomu věnuju komplexně. Já ne, já si srandu. Asi je tady víc. Já neznám úplně jako všechny, všechny lidi, kteří jsme jednou. ale myslím, že se, už se to začíná nějakým způsobem objevovat. Myslím, že ta cesta u nás není úplně tak probádaná jako v zahraničí, kde prostě hlavně v anglosaském světě je kolem toho jako velký jalo a dělají se kolem toho konference a vlastně hrozně moc jako nástrojů a na, jako vlastně na, na ten sales ale celkově i na ten sales management a věnou jsou tomu učebnice a publikace. Každý, kdo si může jako vygooglovat, tak zjistí, že těch stránek nebo těch publikací, knížek je na to celkem, celkem, hodně. Ale u nás úplně se tomu jako nevěnou. Spíš se věnují tím partikulárním činnostem kolem toho sales managementu, který jsou podle mě jako součástí, protože ten sales management je vlastně, by se na to měl dívat trošku na ten sales holisticky a říkat, hele, jak bych to měl všechny ty činnosti, které tam mám, skládat dohromady. Hele, tam mám nějaký obchodníky, mám tam nějaký, a, mám tam nějaký sales procesy, a, a mám tam všechny ty věci, které dávají dohromady a ty já musím složit tak, aby mi to vlastně jako hrálo a na konci dne mi to vydělávalo vlastně ty peníze, které potřebuji. A o tomhle je ten sales management. Jak to správně všechny ty činnosti složit, jak ten obchodní tým řídit, jak pracovat vlastně s marketingem, s lídama, a se CRMkem a všechno tuhle věc složit, aby to vlastně jako fungovalo a fungovalo dobře. Jak tomu teda rozumím, tak je to vlastně komplexní celkový proces vlastně celého salesu tak. versus uh, hodně lidí se zabývá třeba tréninkem obchodní dovedností. tak je to líbivý, najměte si mě a za jeden den mám vyškolím obchodníky, aby, aby toho dělali jo, více. To je jako, já to je jako beru, ale když to je jako součástí toho, že ten, víš, co děláš v tom sales managementu, tak je to skvělý. Pokud to uděláš jako nahodil a myslíš si, hele, já teď vytrénuju obchodníky a oni mi sami začnou nějakým způsobem prodávat, a tak s tímhle úplně dobrý zkušenosti já nemám. Ale pokud to děláš jako dobře, víš, co děláš, víš, proč je trénuješ, ví, jaký skilly vlastně chceš od těch obchodníků, aby měli na ten obchodní proces a na ty zákazníky, který máš, tak potom to je vlastně jako skvělý. Když se podíváš na svou praxi, tak s jakýma chybama ty se setkáváš často u firmy, když vlastně tam jdeš, abys tam něco řešil, co tam vidíš, že tam jako často špatně? No tak já začínám hlavně s tím, že tam jako často špatně je to, že tam vlastně ne, ne, není jednoduchá obchodní strategie já se jako zabývám, což no, pro moji stranu je vlastně někdy dobře, protože jim můžu jako pomoct vytvořit a říkám schválně pomoc, protože já tam nepřijdu a nespasím, ale neřeknu, jak to je, ale díky tomu, že už jsem zažil jako hodně v firmách to, jak se ty obchodní strategie tvoří, tak jim pomůžu vytvořit obchodní strategii. A to je vlastně úplně ten základ, ten rámec toho, abys mohl jako vědět, kam jdeš, protože když tu strategii nemáš, tak vůbec nevíš jako tu cestu a vlastně jen tak naslepo zkoušíš, že se ti to vyjde, ale vlastně to vůbec netestuješ, co ta strategie tě drží v nějakých a když vlastně to tím potom zkoušíš, tak to je nějaká hypotéza možná otestovaná zeznal si zákazníka a ty neustále musíš jako iterovat tu obchodní strategii a říkat si, hele, ale tady jsme máme jako už tohle, potom bychom v té strategii měli měnit. Což si myslím, že je další chyba, že pokud tu strategii mají ty zákazníci, tak ji mají trošku jako neupdatovanou a myslí si, že když ji vytvořili třeba před dvouma rokama, a takže stále poplatná, ale tak tržní podmínky se mění, zákazník se mění, všechno se mění, takže to je živý dokument, ke kterému se neustále musím věřit a ne, jako vracet pardon, a neustále ho iterovat. Uh -huh. A proč si myslíš, jako, že firmy nemají tak základní dokument, jako je ta obchodní strategie? Přece jenom business plány se dělají pořád dokola, obchodní strategie vůbec. Ale jako, rád bych to jako věděl, proč to tak není, a nedokážu o jako, tom, jako, jako, že bych něco, já nechci jako generalizovat, uh -huh. může se to někdy stát, že prostě ten obchod jim jede a vlastně to neměli vlastně tak nějak z historický zkušeností, tou setrvačností, že neměli důvod to vlastně jako řešit. No a potom se to nějak zaškobrtne a najednou koukají vlastně co a, a jak se děje a často to know je jen u těch obchodníků, a který tam zůstává, což si myslím, že je jedna z nejdůležitějších jako funkcí vlastně obchodů nebo obchodníků je to, je vlastně zjišťování informací z trhu. No a ty se potom nepřinášejí vlastně jako naspátek a potom se nemůže vlastně měnit ta obchodní strategie a nikdo na to nemůže zareagovat. Tudíž třeba například marketing reaguje na něco, co úplně není poplatný, protože tam nefunguje ta kooperace mezi obchodem a, marketingem, což je jedna z častých chyb, že vlastně není dobře propojená třeba marketingová a obchodní strategie dohromady, aby pěkně vlastně hráli a, dělali to, co má, to znamená na konci dne vydělávali peníze. Když se to dobře skooperuje a funguje to dohromady, tak si myslím, že to může mít až do konce multiplikační efekt. A jak třeba zařídit to, aby ten marketing a obchod spolu komunikoval? Je to skrz nějaký nástroj nebo skrz nějaké jako meetingy? Jak, jak, to většinou? Já si myslím, že to je hlavně o těch lidech, co tam jsou. Jako není to, já si myslím, že hlavně je důležité, aby se navzájem jako chápali, aby navzájem chápali, kde začíná a končí práce, ale že vlastně na konci jde o toho zákazníka a to mělo číslo jedna, že ho chceme nějakým způsobem získat, že ho chceme nějakým způsobem jako udržet a na to musí mít úplně jako zájem, jak ten marketing, ten obchod, vlastně celá ta firma, to jde od, jako od zhoru, a od toho nejvyššího šéfa, tak aby to vlastně jel dohromady, aby se nedělali nějaký partikulární nebo nějaký boje zbytečný, jako půdky a je to vlastně o těch lidech. To znamená, je to jen o té komunikaci a dobrým, a dobrým nastavením a o tom, co ta firma chce, že chce prostě získávat zákazníky a že tomu zákazníkovi přináší nějakou jako, hodnotu a, a nějaký řešení, které který tomu zákazníkovi pomůže. Mhm. Řekli jsme, že jedna z těch chyb je, není žádná strategie, mhm. potom špatná komunikace s marketingem. Je tam ještě něco dalšího, s čím se často setkáváš? Oh. To už je všechno. Ne, to samozřejmě asi, asi, to ale jako nechci říct jako vlastně jako, jako generalisticky, že, že, bych tady vytvořil jako nějakých desatero jako chyb, který se dá. Já si myslím, že u každé firmy to může být jako částečně, co je tam je, jako může něco brzdit. Myslím si, že tam nemusí být vždycky kvalitní jako sales management jako takovej, protože prostě není známý to, jak ten obchod mají řídit. A často za to ty obchodní ředitelé nebo ty vedoucí jako nemůžou, protože prostě co se děje, je to, že většinou, když se staneš obchodním ředitele, Ředitelem, tak se děje to, že jsi nejlepší obchodník, no a z nejlepšího obchodníka se stane potom jako obchodní ředitel. No a to není úplně podle mě ta jako nejlepší cesta. Vlastně neprodává, že už potom. Přesně tak, za první neprodává, může to nikdy vyjít, ale myslím si, že to není úplně nejlepší cesta, protože ani ten nejlepší obchodník vlastně nemusí být jako ten mít nejlepší predispozice na to, aby dělal obchodní, obchodního ředitele a ty mu vlastně bereš tu práci, kterou by chtěl dělat a vydělávat si tím obchodem. A to je pro nás jako taková, jako, řekněme, chybka, pokud se o tom bavíme, že aby ty obchodníci vydělávali víc, tak musí být často v těch korporátech a hlavně povyšování na ty vyšší pozice, tak aby si šáhli na ty větší peníze. Ale v zahraničí není problém v tom, že ten obchodník si často může vydělat větší peníze než ten samotný obchodní ředitel a to je možná v tom jako vlastně schématu, schématu odměňování, na co se mě zase znova jako ptají. A to se mě ptají jako často jako obchodní ředitelé a říkají, myslí si tím, že vlastně budou, budou, mít ten dobrý systém odměňování, a tak, se, tak je to jako své spásný, že prostě najednou se stane to, že obchodník začne kvůli tomu líp prodávat to se, většinou, to se většinou nestane. Ten systém odměňování musí být nastavený jako velice dobře na ten daný biznis, na toho zákazníka, na tu firmní kulturu, která v té firmě, která v té firmě je. A pomáhá, ale určitě to neudělá, nezaručí vám to stoprocentní díly. Zase odměňování je se součástí jako sales managementu. Určitě. A někdy to není úplně jednoduché nastavit, obzvlášť pokud s tím ta firma ne. nemá vlastně žádné zkušenosti. To Přesně tak, jo, to tomu, můžeš jako řešit, jako můžeš dělat nějaký progresivní systémy, ale nikdy to mají ty firmy prostě zastropovaný, nechcou to pustit dál zase, aby to, se to může jako mít neblahý důvod, důsledky jako do té firmy, protože vidí, že ty obchodníci vydělávají jako, jako víc peněz než ostatní. A tady tohle potřeba si velice dobře jako vyjasnit, jak to dělat. Mm -hmm. Máš zkušenosti s tím, že čím silnější provizní složka, tím ten obchodník je výkonnější? Uh, ale záleží na typu obchodu. Někde to může asi fungovat a pokud se bavíme ve financích, tak tady to může být zrovna to, co na, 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 na co slyší, protože ty provize tam můžou být docela, docela veliký. A ty, ty finanční poradci tam jsou často motivovány, aby byli sami vlastně podnikatelé a to je motivuje i k té aktivitě. Ale potom, pokud máš jako dlouhý, a tady jde o to, že tady máš jako krátký obchodní cyklus, takže ty si můžeš třeba během dvou měsíců šáhnout na toho zákazníka a vydělat ty provize. No ale pokud máš jako dlouhý obchodní cyklus, to znamená, se bavíme třeba. 3 až 6 měsíců, a tak si myslím, že by ten systém trošku toho fixu a variablu měl být jako rozmyšlený, protože na druhou stranu já chci, aby ty lidi měli na to, aby si zaplatili prostě hypotéku, byt a měli co najíst, aby tohle měli nějakým způsobem uspokojený. A, a mohli normálně fungovat. Pokud normálně nemůžou fungovat, tak je to podle mě jako špatně a vlastně spíš to je potom jako demotivační. Na co se vlastně manažeři vedoucí obchodních týmů často stěžují? Co, je, co jsou takové hlavní problémy, co oni řeší s těmi svými obchodníky? Uh, no většinou že ne úplně jako prodávají, <laughs> jak by měli, ale tam je potřeba jako si říct, že já vždycky ty obchodní ředitele jak ukazuju. já jsem byl kdysi, mi taky uklidňujeme, já jsem byl kdysi, já si, ještě jsem byl v korporátu, jak jsem byl na European School Management Technology v Berlíně a měli jsme tam právě Modern Science Management a jsem tam byl asi na dva týdny právě na takovým jako malým programu a tam právě bylo, vy musíte počítat, že ten obchodní týmu to funguje jako stejně, bude tam mít jako nějakých 20% hvězd který vlastně zase znova padne toho pravidlo, který vám bude dělat 70-80% jako vlastně toho objemu nebo těch tržeb toho vašeho obchodního týmu. Schválně, ať obchodní ředitelé nebo lidi, kteří mají obchodní tým, si to zprávě spočítají a podívej se, jaký obchodníci jim vydělávají nejvíc. Potom tam máš nějaký průměr, což je většinou nějakých 50% a 20% lidí, který prostě ti nebudou nikdy performovat. A tady se děje velká jako chyba, a já jsem ji taky udělal, a, že a, vlastně ty lidi, se, a, ty, ty obchodní ředitelé se zaměřují na ty, jako který neperformují a snaží se jim pomoct. Mm -hmm. a, ale to není jejich úkol úplně, protože ty by se měli spíš zaměřovat na ty lidi, kteří jsou třeba s tím ty průměrný a mají ty dovednosti nebo kompetence to, aby se staly ty hvězdy a zaměřovat se na ty hvězdy. Ty hvězdy musí se prostě neustále, a, ne neustále, ale taky potřebují vlastně tu péče. A tam se děje to, že vlastně tam péče tam vlastně jako, jako oni není, protože oni jsou vlastně samostatní a vydělávají hodně peněz, jako vydělávají, dělají vlastně obchod, tak se o ně nemusím jako starat. Hmm. A to je jako jeden z velkých, jako podle mě chyb a umilů, který se děje. Naopak, pokud tam máte ty underperformery, jasně máte jako nastavený, tak byste se jim neměli tolik věnovat, protože pokud jste vystřídali nebo jste vyzkoušeli nějaké věci a stejně jak nefungují, no tak jako obchodní ředitel si musíte říct, nebo CEO, ne, ne, když to je menší firma, nebo ředitel, prostě majitel té firmy, říkám, hele, to nejde, musím, musím to změnit a musím změnit obchodníka. A s tím souvisí, jako s tím obchodem souvisí, jak ty obchodníky prostě budou nabírat, jak je budou trénovat, jak je budou zaškolovat, protože se, pokud to je zase součástí, co se že pokud tohle nemám připravený a řeknu si, tak si najmu obchodníka, a on mi ty peníze vydělá, hodím si ho do vody, a on to nějak jako udělá, tak je to cesta za mě do pekel. Hmm, hmm, hmm. Někdy jsme se setkávali s tím, že CEO firmy řekne, dáme to obchodu, oni to prodají. Ano, ano, tak to, to oni se samozřejmě prodají, ale předtím se musí udělat jako spousta věcí. To znamená, oni a musí vědět, co je vlastně vůbec ta value proposition, komu to mají prodávat, jak, mají za tím jak jít, jaký zákazníky mají, jaký zákazníky mají vlastně oslovovat, jak je mají oslovovat, v jakým vlastně nákupním vlastně funguje celý ten obchodní proces. Protože to se hrozně změnilo v tom obchodě, od přišel na 20 na zpátek tak ten obchodník měl jako vlastně takovou tu informační asymetrii, protože ty jako nákupčí možná 30 let, pokud nebyl jako internet, ale te dneska ten nákupčí možná ví, kolikrát o tom produktu nebo o tom daleko víc než ten obchodník. Tak kdy má ten obchodník vlastně nastoupit za tím vlastně za tím zákazníkem a jak má vypadat ten cyklus vlastně, jak se má ten zákazník vlastně předehrá, předehrávat, jak se s ním má komunikovat i tímhle stylem, aby ten jako na základě toho ten obchodník vstoupil už do toho cyklu. Ha, tady už ten obchodník se vyplatí, aby Začal, začal fungovat a to mají velice dobře, a neříkám, neznám jako v Čechách, ale v zahraničí, že to mají velice dobře jako ty firmy zvlád, jako zvládnutý. Protože já sám během covidu jsem to jako zkoušel a díval jsem se na různý nástroje, salesový, abych se jako obohatil a tak jsem vždycky napsal, jako do toho, do toho tam byla nějaká firma z Ameru. Si, teď si nepamatuju přesně jméno a krásně mě jako selili. Prvně mi prostě poslali, já jsem tam dal nějaký zájem o webinář, poslali mi webinář, po mě jako zkoušeli nějakýma e-mailama, potom mi tam psal přímo nějaký ten junior insight, že by se se mnou dali nějakým způsobem jako call, tak si dal prekvalifikační call a, a když viděl, že jako jsem jako dobře jako kvalifikovaný a mám nějaký potenciál, tak mě pustil za tím seniorním s, s s manažerem. Takže velice dobře, velice dobře nastavený. Uh -huh. uh, což je ostatně ale věc, na kterou pokud vím, tak firmy už se začínají taky dávat velký pozor protože často to bývalo o tom noví, noví klienti, ale ono to bohatství je často u těch stávajících no, klientů. Naprosto tak, to se musíme říct, tam je, tam je ta péče a tam si myslím, že byste měli jako zajít začít tím upsellingem a crosssellingem, pokud tam máme a starat se o ně a vytěžovat je prostě v, v tom, aby ty zákazníci hlavně nevod, jako neodcházeli, protože tím, že vám zákazník přijde, akvírujete, ten to teprve začíná, protože ta akvizice je hrozně drahý nástroj. A teď jsem četl někde na nějakém jako vlastně příspěvku, to je přesně ono, že některé firmy se fakt jako hrozně hey, jsou vlastně o ty nový zákazníky, jak chceme získávat. A trošku právě zapomínají vlastně na, ten, na, ty stávající zákazníky, aby vám, aby tam zůstávali a možná přiváděli k sobě další jako známí, další zákazníky, něco o vás jako dobrýho a řekli a vlastně byste mohli vytěžit ten celý potenciál. A to je znova. To může být součástí jako toho sales managementu, jak to rozdělit, kolik musím já udělat akvizic, jaký mají vlastně ty moje klienti jako potenciál a jak se o ně mám starat. A to se dostáváme zase k té chybě, který se bavíme. Vlastně existuje jednoduchá ABC analýza, která ti zase říká, zase para to pravidlo, hlavně platí v B2B, že 20% zákazníků ti dělá vlastně 80% marže nebo obratu. A potom máš jako nějakých 15, to jsou zákazníci a potom si to nejmenší. A co dělají obchodníci, pokud je neřídíš, že chodí za týma malýma jednoduchýma zákazníkama a nevěnou se tím velkým zákazníkům. A tam bys měl dobře mít nastavenou jako vlastně tu, ten, ten care o ty zákazníky jiný u těch Ačkových a, a jiných u těch Cčkových a měl by se zvědomit, hele, jsem schopný z C udělat jako B nebo A, fajn, tak se mu budu věnovat. Ale je to řízený proces a to je všechno vlastně od toho z managementu a, řízení, a řízení obchodu. A tohle musí vlastně dělat ten obchodní ředitel a vlastně takhle to portfolio budovat. To znamená dohlížet na to, aby skutečně všem klientům byla věnovaná pozornost a jenom takový ty easy sely. Přesně tak, měla by se mě věnovat, ale rozdílná pozornost. Prostě když tam máš jako velkého zákazníka, s kterým víš, kde je velký potenciál, vydělává ti hodně peněz, no, tak by se měl taky o něj jako dobře a dobře starat, než o nějakého Cho. A ty C- nikdy prostě berou jako víc pozornosti než ty, než ty a To by se nemělo jako, jako ten service level toho, té obsluhy zákazníka by, si, by měl být vlastně rozdílný a měl by být jasně, zastavený. by jasně Trošku mě to připomíná paralel s tím obchodním týmem, kdy obchodní ředitel se venuje těm underperformerům a, a ty obchodníci se venují těm Cčkovým klientům. to tady... a to je vlastně, s tímhle to vlastně jde, s to vlastně jde jako dohromady, krásná paralela. No. Dobrá, zmínil se, tady, že jsi skoukal po různých Sales nástrojích. Jaký Sales nástroj bys třeba mohl dát nějaký tip, který by mohl dobře fungovat? Nebo respektive takhle. Který víš, že dobře funguje v Salesu v nějaký konkrétní firmě, kterou jsi třeba řešil? Uh, tomu to jako hrozně. Uh řekněme, jako rozdíl, protože těch tů je prostě hrozně moc. Podle mě jako základní tů je prostě mít dobrý jako CRM. -ko. A tady já jako vlastně kopu za, nebo kopu, že jsem <laughs> Ten právě většinou jako vykopávám, a, tam ale nikdy může jako stačit, ale beru to na druhou stranu, vždycky říkám, ale zaplaťte si tý pár dolarů, nebo pár dolarů, třeba 20, 30 za nějakou easy verzi, protože vlastně to CRM járemko dobrý vás může vlastně jako velmi dobře navádět, jak máte stavět obchodní proces, vidíte tam insighty, a navíc to je, hlavně ty s Járem mají a, jako zajímavý vlastně blogy, protože se snaží vzdělávat vlastně ty zákazníky a, a tyhle vlastně trošku jako selit, protože jim tam ukazují, že oni tam napíšou nějaký krásný článek a to máme, když si dáte jako professional, tak to tam můžete vlastně jako dělat. Takže vlastně krásně tyhle jednoduše vlastně pomocí kontentu je vlastně můžou jako abselovat tak já si myslím, že to je jako naprostý základ mít prostě jako dobrý CRM. A potom je tam jako hromada automatizací, který můžete dělat. Vím, že tady dělá vlastně firma Imper, tady dělají kluci vlastně ten lídy a, a, tak dále. A když už tohle můžete klidně jako dávat, můžete to vlastně merčovat, můžete se setávat CRM a můžete s tím jako fungovat velice dál. Tých nástrojů to je jako hromada, protože se podíváte na jejich marketplace, tak nejjednodušší věc, vlastně když se podíváte, co vlastně potřebujete, co potřebujete řešit, tak si jednoduše tam dáte vlastně tu, tu oblast, třeba Sales Automatization nebo nějaký workflow, no a tam krásně uvidíte vlastně nástroje seřazený podle hvězdíček, jak vám to pomůže, co to dělá. Já sám používám vlastně CRM, s kterým jsem mám jako dlouhodobé zkušenosti pro ten, pro ten selling pipe Pipedrive a to většinou jako používám k tomu, že tam je velice jako velká šíře vlastně té automatizace. Pro Českou republiku má pořád jako nevýhodu, že není, řekněme, v české český mutaci. Hmm, tak jsme měli, že? Tak, bohužel. Uh... Když se podíváme teď na práci toho obchodního manažera, obchodního ředitele, jakou on by si třeba měl, nebo jaké věci by mu vlastně v té práci neměly uniknout? To znamená, typicky já si můžu představit, že si musí vyhradit vždycky nějaký čas na zkontrolování toho týdne, na to prostě, aby stanovoval další cíle a tak dále. Je to tak? Jo, tak hele, důležitá věc, že obchodní ředitel by se měl jako říct, že už neprodává měl by se odpoutat od toho, že není jako prodejce, ho, i ty majitelé do toho jako nutí, pokud jen, ale není prodejce. Že se nechá pár těch top klientů a do toho se Já jsem to zažil vlastně a zažil jsem to taky, jsem dělal obchodní ředitel, nechal jsem si top klientů a ty mi hrozně moc jako času, hmm. jako brutálně. A potom jsem vlastně neměl čas na ten, na ten tým, ne, obchodní ředitel od toho, že má prostě řídit ten obchod, jako řekněme, já nedá to používám, ale vlastně jako celistvě. Není to jen o tom, že budu řídit ten ty obchodníky a budu s nimi jezdit na schůzky, ale bavím se o tom, co pro ten obchod může udělat, že bude dělat nějaké eventy, komunikace s marketingem, všechny tyhle jako věci, co si můžete do toho se z managementu podívat. Ten odpovědný za tu obchodní strategii, ale hlavně za co jako obchodní ředitel je nejvíc odpovědný, jsou ty výsledky. Protože na konci dne ten obchod je o tom, že máš přinést ty peníze. A ten obchodní ředitel by měl vědět a hledat cesty, jak ty peníze při, jako vlastně přinést do té firmy a možná hledat i nové směry, novýho Biznesu, když je uvidí a vlastně komunikovat to i s ostatníma odděleníma, jak vlastně vydělávat do budoucna peníze v nějakém širším jako horizontu. Takže by se měl koukat, hele, jsem na to připravený, neříkej mi náhodou ty zákazníci, že už někde jako zaostáváme a neměli bychom někde jako přidat, když dám softwarovou firmu jako nějakým jako vývoj, protože nás nikdo jako předbíhá. A tohle on by měl nějakým způsobem tlačit dopředu i prostřed firmy. Ale hlavně je ta činnost, já mám přinést peníze a měl bych dávat velice reální odhady, a vlastně v ostatním, jako ostatním hlavně třeba jako financím, ale tomu CEO, no jak ty peníze je přinesu a říkám, hele tady čtvrtý měsíc jsem řeknu, jak to vypadá ve třetím kvartálu a jako pohodní ředitel na základě nějaký pipeliny, kterou vím, jak mám řídit, znova jedna z částí, nějaký pipeline management, tak bych měl říct, hele, přinesu tolik a tolik a nemělo by se mi úplně stát, že to bude jako minus 40%. A nestává se někdy, že ty obchodníci mu dají úplně nepřesný odhad, takže tak jako doufají, že tady to hodně dopadne a ono pak. To a to je právě, ale to je právě o tom, jo? to je, jako říkáš krásně, ale to je právě o tom řízení toho pipeline managementu, jo? že prostě ví, že ty obchodníci samozřejmě to budou dělat, oni to dělají klasicky ve vlnách, to znamená, ty máš jako, teď máme srpen a no, do 30. srpna to tam mají nabouchaný a ty 30. srpna uvidíš to, jak to všechno přepsali, a přepsali ten expected close date na 30. jako září. A celý se posunul o měsíce ale si finančnímu řediteli právě slíbil to, že mu to neseš tolik a tolik ve fakturaci. No to si právě musí hlídat prostě pomocí toho, že ten obchodní proces v tom CRM, to je vlastně zobrazení toho obchodního procesu, který tam je, tak má vlastně krásky, vlastně každá ta fáze toho obchodního procesu má nějaký exit value, to znamená, ty víš, kdy můžeš vlastně to do toho obchodního vlastně procesu přesunout do další stage a co s tím má ten obchodník dělat. A na tobě je to, abys to s tím obchodníkem vlastně procházel. A je důležitý od začátku, když tohle vymýšlíš do toho, za, za, jako vzít ty obchodníky, a aby ty obchodníci na to mohli spolupracovat, protože potom to berou ten obchodní proces jako vlastní a ty řekne, že ale kluci, tohle jste si vymysleli vy. A ne, to úplně děláte jako sám, ale to je moje zkušenost. Někdo mi zase říká, hmm. že to dělají radši to down, protože ty obchodníci by vlastně možná tam říkali něco jiného, já s tím úplně zkušenost jako dobrou nebám, protože potom si to nevezmou za vlastní, potom ho nerespektují. A pokud má, že tak vlastně v nějakých jako dokázaných, že pokud vlastně budeš dělat 80% obchodníků, bude držet ten obchodní proces, který máš vymyšlený, aby se mě řídit, aby takhle fungovat, tak to má jako vel, velký efekt vlastně do těch obchodních výsledků, že to nakonec, na konci na konci začne dělat, vydělávat ty peníze a ty se na to můžeš vlastně jako spolehnout mm -hmm. i v tým s i v těch Forecastech. Ano, takže vlastně se tím dostáváme k tomu, že klíčem vlastně všech obchodních úspěchů jsou aktivity, správně vykonávané aktivity a role toho obchodního manažera, ředitele je prostě dohlídnout na to, aby byly dělané správné aktivity ve správnou chvíli. Ano, přesně tak. Tam byste to dělat a měl bys to naučit hlavně ty obchodníky. Není to o tom, že je budeš dozorovat a máchat nad ty vědčem, ale vlastně postupným časem, vlastně, aby oni pochopili, že když tam máš jako obchodníka, který ví, že jak má vlastně řídit to portfolio, tak si ti s tím hrozně jako funguje. Takže za mě je vlastně dobrý, je na učit vlastně to, jak se ta hra hraje. Jo, ne, ne tam jako, když nebudeš jako ve fotbale, tam nebudou vědět, jak se hrajou, tak oni nebudou chápat, že rozhodčí tam něco píská a říkat, co je, protože by nechápali prostě, a nechápali vlastně, proč se to děje. Když oni tohle pochopí a je to samozřejmě na delší dobu, jo, není to o tom, že se to naučíš jako za chvilku, ale když s nimi budeš pracovat s těma správnýma lidma, s týma lidma, který ví, že jsou performeři a mají třeba vliv do toho týmu, že to může fungovat, tak se ti to vlastně dlouhodobě vyrazí, protože oni chápou, jak se to hraje a naučí se vlastně tak trošku řídit to svoje portfolio. Takže budou vědět, že mají pracovat s nějakou pipeline a že vlastně vlastně se na to můžou spolehnout, takže jsou tam nějaké pravděpodobnosti. A sami ti budou přinášet prostě nějaké informace o tom, možná ten obchodní proces tady vlastně tak nefunguje, jak jsme se ho namodelovali, protože tady a, to takhle nejde. Možná aby to tady mohli nějakým způsobem zautomatizovat, protože tahle věc prostě nás tady jako výrazně, a, výrazně, výrazně brzdí. Mm -hmm. A to je vozně vlastně možná jako ten návod. Není to jako, že bych to udělal, jako za, že to uděláš za krátkou dobu, ale to je to jako dlouhodobý proces, když ty mm -hmm. takhle s těma budeš pracovat, s tím obchodem, a, tak si myslím, že se jako musí vyplatit. Ale tady zase znova může být ta chyba, že na něm tlačím, kontroluju a, a, potom se ti to zase jako ne, úplně jako nevrací. Jak, a neposloucháme, je, prostě říkám, se, tohle tak, musíte udělat. Tak, a to a vlastně stěhnout. neposloucháš a vlastně to jako není. Neříkám, že se musíš jako obchodníkům jako podřezovat, ale měl bys vyvzít by jako parťáky a měl bys je vzat, pokud to nechcou nějakým způsobem jako zneužívat. A to je vlastně na tím obchodním ředitelovi, jak si to nastaví. Trošku uh -huh. tam slyším v tomhle, že je dobrý, aby se ten obchodní manažer, obchodní ředitel smířil s nějakýma věcma. Typicky, že ty obchodníci jsou trošku že fakt jak musí hlídat, že to prostě, no. že nemůže pak jako krčit ramenama na bodu a říkat, já nevím prostě, co oni dělají. Jo? Jakože, to je vy, celkem já, odpověď, já, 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 jsem jim to říkal už xkrát, nevím, proč to zase neudělali. Jo? A, potom vlastně to může fungovat docela dobře, když prostě přijme, že jsou tady nějaký vstupní body, který prostě se musí ohlídat a který ty obchodníci budou zkoušet. Jo? Typicky mě třeba napadá aktivity, že prostě ty obchodníci často třeba zkusí, že se ten obchodní že třeba neskontroluje aktivity, mm. prostě neudělají. Jo, jestli já, tak, tak musíš jako nastavit prostě ty pravidla hry jako správně. Prostě řekneš, že tady takhle to funguje, tam může být obchodní strategie, nebo můžeš udělat, a já to vždycky jako dělám, že nastavíš to, jak se má to s Janem vyplňovat. Je to sepsaný v jednu, jako v manuálu a potom si s nimi děláš třeba týdně jako pipeline review s každým, jako one to one. říkám, když máš jako to obchodníků, ale to už máš asi nějakým způsobem nějaký obchodní vedoucí, mm -hmm. ale když máš už nějaký menší jako vedoucí týmu, tak s ním budou dělat prostě pipeline review a budou se zaměřovat prostě na tu pipeline a budou je to vlastně učit, budou je to vlastně mm -hmm. mentorovat a říká, jak to, že to tady nemáš vyplnění, to vyplněný, to musí být vyplněný že to prostě jako zkouší. A když si to neskontroluješ a to je vlastně jedna z činností, tak nemůžeš jako fungovat. A říkám, jaký, jak budeš ty fungovat příští týden, jaký máš ty aktivity a myslíš si, že ta aktivita ti jako pomůže k tomu, abys ten sel jako udělal? Proč tam vlastně jedeš? Jako, není to jako zbytečný, když tam za správným člověkem, teď tam jezdíš jen za jedným. Jo. Tam máš jen jedno, máš celkem úzký hrdlo a je to, je to opravdu rozhodovatel a tohle vlastně by si měl trošku s těma obchodníkama vlastně jako diskutovat a oni by se tam přijít. A možná je ten obchodník, nebo jako populární, a to se ani neočekává, bež je trošku jako štvát, a, ale v tom dlouhodobějším horizontu ty, který s tím budou jako pracovat, tak pochopí a, za mě, mám tu zkušenost, že pochopí ten jako vlastně ten, ten přínos. A nikdy ho nebudou chtět to crm jenom ty obchodníci většinou vyplňovat. Nebo ten půjde, protože nemají vlastně administraci. No ale na druhou stranu, když se podíváš, řekneš, kolik vlastně aktivně strávil jako času v tom obchodu, a to by měla být jedna z věcí, kterou by obchodní, obchodní ředitel měl dělat, aby zajišťoval, aby ty obchodníci opravdu trávili většinu toho času tím obchodem samotným a ne nějakýma administrativníma věcma. A tam by se měl snažit to co nejvíce jako zjednodušovat a okrájet, i když vím, že to je někdy jako těžko, ale když budou mít jako Excel, tak jim to úplně jako fungovat nebude nebo A to chtít. No, ono se tak jako někdy říká, že ten obchodník, když prostě, když pracuje třeba 8 hodin denně, tak jako to vůbec není o tom, že je tady 5-6 hodin denně jako zákazník. prostě to je jedna, dvě schůzky za den a, a zbytek no, je přesně, tak jako... Ne, může jako být a je třeba jako vlastně to řídit a zjistit, jak to říkáš ty, proč to tak není, proč se tam jako děje, buď to je tím obchodníkem, hmm. nebo tam jsou prostě jiné překážky, které jako nefungují, a to je o tím obchodním procesu. Musím za tím zákazníkem hned jezdit na poprvé, když dělám akvizici, nebo si ho prostě pro mě nějakým způsobem jako překvali... předkvalifikuju a řeknu si, ja, ale to je ten správný výjedu tam. A musí to dělat ten seniorní obchodník, uh -huh. nemůže to do tomto obchodě dělat někdo jiný, a to je vlastně o tým sales managementu, jak si tohle celý ten proces nastavím, včetně toho tý vstupu, kdy tam má mít včetně toho, jak se mám starat hmm. o ty stávající, stávající zákazníky. Takže to není jenom o nějakém nastavení, ale je to samozřejmě o ty důslednosti dodržování rutíně, určitým tak. způsobem, protože prostě ten obchod jako takový jsou prostě věci pořád okolo, no, jako radiální líp. Je to, jako, hele, Je to prostě pořád, a ty právě o tom tejbě, když bych prostě ten nejlepší obchodník, tak prostě běž rád u klientů, ale nebudeš potom jako sedět, nebudeš jako sedět jako u, u toho s Jeremka, dívat se prostě na ty zápisy a jako, dívat se na to, jestli to funguje, ale z těch zápisů jako hrozně moc informací, ten obchodní by měl mít jako nějaký základní přehled. A já jsem měl třeba to, že jsem dělal to, že jsem si každý pátek prostě díval na to, co ty kluci udělali, díval jsem se na aktivity, rozklikl jsem se, díval jsem se na to, kontroloval jsem to a měl jsem prostě mechanismus, že my jsme měli prostě schvalování služební cest na příští týden, díval jsem se na plán, a díval a prostě jsem s nimi jako komunikoval a říkal jsem kluci, hele, aktivity nejsou vyplněné, tady to není, poslal jsem jim souběh věcí, které mají vyplnit a já jsem třeba dřív neschválil ty služební cesty na další týden, dokud tohle všechno nebylo jako vyplněné. A to jsme měli nastavený a, je to, a oni to zkoušeli, někteří to zkoušeli pořád, vždycky jako tři týdny, tři týdny mi jako to vyplňovali jo, a potom čtvrtý týden mi tam zase jako hodili botu a, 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 jako nevyplnili to. Tak zase musíš být jako v tomhle důslednej. Není to tak, že s tím jako začneš a za tři měsíce ti to pojede samo. Ne, to je jako pořád. A musíš to brát jako součást práce hmm. a vím, že pro někoho to může být jako, jako otravný, ale hmm. to je ten obchodní ředitel. On to není jako jen o tom, že seš jako na nějakých eventech nebo něco takového, ale to je přesně tak. Jo, to je o práci, jako den, denn, denn, kontrole, konzistenci a důslednosti. Hmm. Já si myslím, že právě o tématu disciplíny a rutiny mluvil pěkně ve tým podcastu se Booster třeba Jirka Kastner. Jo, to doporučuji si poslechnout ten díl. Myslím, že jeden dokonce z nejposlouchanějších dílů se a, a myslím, že o tom mluví to není o tom, že to bude jako obchod nevznikne tak, že, že najednou uděláš jako ten díl, že najednou přijdeš někam, otevřeš dveře, rozkopneš, že jsem tady a všichni na tebe čekají. Jako bylo by to krásný, možná se to nikdo nevěděl, mě to ne. A možná to má něco spojit s mojí vizáží, ale to. <laughs> a, ale to, to, je jiná. Ale je to o té rutině a o té disciplíně. Takže když to děláš ty aktivity pravidelně, jako za sebou, vlastně jsi k ním řízený, pokud jsi úplně ten sám, který vlastně by si to jako odřídil jako sám, ale jsi k ním řízený, což ten obchodní řízený, tak to potom dokáže jak v tom dlouhodobém horizontu jako vlastně přinášet a, to ovoce a potom se musíš dívat, jak ty aktivity vlastně vykonáváš, protože ono můžeš dělat a nikdy se na to zaměřuje, jako kvantity, musíte dělat kole, já jsem říkal, ne, ale to musíš dělat, dělat jako... V jako ty správné aktivity, ale musíš je dělat taky správně. Hmm. A to znamená, že je další činnost, když se o tom máme obchodní ředitele, abys věděl, jestli ten člověk má dostatečný kompetence na té obchodní schůzce, co na té obchodní hmm. schůzce dělá a jak funguje. A to už je vlastně mentoring, když s ním jako jedu. A, a do teďka si pamatuju, jak mi to vlastně, jako když jsem dělal obchodníka, jak mi to vlastně pomáhalo, když jsem na té schůzce byl. Tak vlastně nikdy se ten obchodní ředitel musí vlastně udržet na té obchodní schůzce, protože tam není za účelem obchodu, ale aby vlastně dal potom zpětnou vazbu tomu obchodníkovi a řekl mu, hele, tady to, tady to, tady to bylo jako fajn, tohle by bylo dobrý, aby jsme nějakým způsobem jako hmm. posunuli a na příští schůzce se to, to, vlastně jako na příští schůzce se tohle zkusil. Ale potom je důležité, aby na tu zkusku příští jel a viděl, že se v tom vlastně kompetenčním modelu nebo kompetencích se vlastně posouvá. A na základě toho, když ho takhle znáš, jsi schopný potom ale definovat i správný jako tréninky pro toho člověka. Ten potřebuje pomoc tímhle, ten potřebuje pomoc tímhle a vlastně dát to do nějakých jako správných kompetencí, kdy vidí, že jedna skupina rozdělí, že ale ty potřebují spíš tady tohle, ty potřebují to spíš tohle. A potom ten trénink, když to takhle víš a máš o tom jako tu, vlastně máš tu observaci, viděl to, tak můžeš potom udělat ten správný trénink, který ti přinese potom tu efektivitu do toho, do toho že ty lidi opravdu si z toho vezmou tu správné věci a začnou je používat. A to je důležitý, protože v tom tréninku ta učící křivka je velice <laughs> a jako slabá, že nebojí se na něco v začátku jako naučí, ale ta učící křivka potom jde hrozně rychle dolů a je potřeba rychle to zapojit vlastně do té do, do praxe, protože tou praxí se na, na konci dne naučí nejvíc. Mm -hmm máš nějaký vzory nebo nějaký zdroje, který sleduješ, který by se, o kterých by se mohl podělit, co je uh -huh. zajímavý z hlediska řízení obchodního týmu? Já si myslím, že e, jako posluchači e, to najdou jako spoustu, jako když si daj, e, když si dají, jako podívají do, jako do Google a nechci teď říkat nějaký, jako, protože každý musí sedí něco jiného. Ale když si dáte třeba skvělé zdroje a zdrojovaní svědci jsou jak na blogu HubSpotu, tak na e, Pipe Driveu. Hmm. HubSpot je taky jedno ze jsem Dokonce na tým HubSpotu jsou zajímavé digitální certifikace na to, že se můžeš udělat jako nějaký základní sales management kurz, myslím, mm -hmm. že jsou i dokonce jako zdarma, takže oni si tam takhle vlastně učí ty zákazníky k tomu, aby začali používat mm -hmm. nástroj, protože potom zjistí, že bez toho nástroje a to, co naučili, je úplně ne úplně zbytečný, ale dalo by se to dělat díky tomu efektivněji. A tam jsou spou jako spousta zdrojů, které dávat. Když si tam dáváte, když si tam dáte třeba do Google jako top ten, jako sales, sales, management podcast nebo něco takového, tak vám tam vyběhne a, jako spousta zajímavých podcastů a tam je potřeba si najít, který vám sedí jako vám. Já mám celkem rád tu iniciativu kolem sales Uh, com. a potom se mi líbí ještě podcast uh, Saster podcast, což je taky je takový americký podcast, tam už asi mě přes dvě dílů. teď nechci kecat, ale tam si, ten si poslouchám uh, já osobně uh, pravidelně. Petře, díky, že jsi se, se stavil. Ivo, děkuji mu za pozvání.